Ahoj. To je pštros? Áno. Pekne ste tancovali, teto. Ďakujem. Ten je pěkný. Včera jsem měla pauzu. To jsou otázky. Já mám 2 doma. Pštrose? Ahoj, Pixar. Ahoj. Kto vie, čo by z toho vzniklo? To je sliepka. Není. To je pštros. To je pštros. Máte vajíčka? Ne, iba pro vlastnou spotřebu. Všem přeji krásný den. Aj tebě. A kde spáva? Tu má príbytek, tam aj Děkujeme krmivo. za dárek, Domi. Ďakujeme. Aj Martin, ďakujeme. Cíl splněný. Ty si Děkujeme. zlatý, ďakujeme. Další dáreček, ďakujeme. Tu u nás je zima. Tak to nám je ľúto, lebo my máme tak krásne. Ďakujeme, Domi. Ahoj, Eva. Dominko, ty si moje zlatičko. Sliepka z Černobylu.